vážení zástupci participujících prezentujících firem, vážení návštěvníci, vážený pane rektore, dovolte mi, abych vás ještě jednou přivítal na dnešním polním dnu Mendel Agro 2016. Můžeme říci na tradičním polním dnu, který je pořádán již po 28. Vážený pane rektore, vážení páni děkani, pane řediteli, vítám vás všechny, jak na vás tady tak koukám, na již tradičním a více než čtvrtstoletním trvajícím polním dnu, jak jste slyšeli. Je mou milou povinností přivítat mezi námi trošku vzdálenější hosty. Máme zde pana děkana profesora Tlustoše z Fakulty agrobiologie, přírodních a potravinových zdrojů z ČZU Praha. Dobrý den. Máme zde pana děkana ze Slovenské poľnohospodárské univerzity, pana docenta Ondřešíka, myslím tím Fakultu agrobiologie a přírodních zdrojů. Takže taky vítáme a i pány proděkany ze Slovenska. Já myslím, že to hlavní zaznělo. Tento polní den je pořádán tradičně 2 ústavy, takže sluší se poděkovat ústavu 219, to znamená pěstování a šlechtění rostlin a rostlinolékařství, a ústavu 217, to znamená ústavu agrosystému a bioklimatologie. Já bych možná pro tento den, protože se nám to výjimečně sešlo na 8.6., zmínil, a všichni víte, a v rádiu to taky každou chvilku opakuje, že je dneska Medard. Takže Medardova kápě 40 dní kape. Já doufám, že to začne v Čechách a sem ještě dneska nedojde a snad možná zítra. To už nám tolik vadit nebude, možná to bude vadit těm, co budou v Nabočanech. No a dovolte mi ještě na závěr malou vzpomínku, a tu vzpomínku myslím na týden zpátky, kdy jsme měli státnice, a troufnu si říct, že obor fytotechnika, který měl své krizové roky a uvažovalo se, že ho přeměnujeme a nějak zatraktivníme, což se také dělo, až na to přeměnování, ale atraktivnění proběhlo a doufám, že to nese ovoce, protože ta renesance oboru už je znát, a když vezmu, že počet přihlášek se zvyšuje, a nejenom počet přihlášek, tak se zvyšuje i kvalita uchazečů. A když jsem seděl u státnic, které jsem zmiňoval, tak 80, spíše 90, když teď nepočítám procent, fytotechniku má v době absolvování státní zkoušky zaměstnání, takže snad probíhá pozitivním způsobem ta generační výměna v zemědělství a snad tomu jako naše fakulta a univerzita můžeme významně přispět. No a protože já tady stojím z hlediska funkce po 3. tuším a přede mnou tady stávával profesor Zeman, tak si dovolím zakončit svoje slovo s tím, co on vždycky na konci říkal. A on vždycky říkal: milujte se a množte se a děti posílejte na agronomickou fakultu. Děkuji vám. Pěkný den. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych i já vás přivítal na půdě školního zemědělského podniku, který je organizační součástí Mendelovy zemědělské a lesnické univerzity a má ale svoje samostatné hospodaření. To hospodaření a příjem se opírá o hospodářskou činnost, kde vlastně hlavní kostrou je chov mléčného skotu, dělá nám asi 55% příjmu. Dále je to polně rostlinná výroba a vinice a sady. To je asi to hlavní gro, na čem my vlastně se živíme. Toliko informativně ke školnímu podniku. Věřím tomu, že dneska na krásných pokusech, protože to počasí samozřejmě platilo i pro tu pokusnou stanici, že nazbíráte nějaké zkušenosti, poznáte se, nebo tady můžete promluvit s přáteli, můžete se určitě řešitelů na některé věci zeptat, že to bude pro vás přínosem. Já vám přeju, aby to byl pro vás pěkně strávený den, v pěkném počasí, jak už tady Pavel nějakým způsobem zmínil. Chci poděkovat těm, kteří se zasadili o to, že ten polní den je opět perfektně připraven, a budu se těšit na setkání za rok opět tady na místě a do té doby nashledanou. Mějte se pěkně. Stroj na spásové zpracování půdy. Já k těm technickým detailům poprosím pak pana inženýra Níče, jenom tady ukázka vlastně, jak docházel k tomu vývoji toho stroje, to znamená, to, co tady vidíte, už je asi 4. generace v rámci toho vývoje. Takže my tady
Mendelově univerzitě zapůjčujeme stroje k testování a tady k polním pracem na výzkumné stanici, takže tady možnost ty stroje i dneska předvést. Co bych řekl krátce tady k tomu stroji Striptil, my v podstatě v rámci toho vývoje jsme se zaměřili tedy v rámci toho diferencovaného zpracování půdy i na pásové zpracování půdy a hledali jsme vlastně způsob pásového zpracování půdy, který by fungoval zde v evropských podmínkách. Ty evropské podmínky, řekl bych, vrcholem je to, co máte možnost vidět třeba tady v Žabčicích, a to znamená těžké půdy, těžké jílovité půdy a nutnost tyto půdy zpracovávat na podzim, protože ten optimální termín zpracování, pásového zpracování půdy je ten podzim.